Natsuko. Kenichiko. Oh. Hi. Ahoy. Hi, Miss Potter. Hi, Mama. Hi. Oh, she's terrific. Say about you now. We were watching TV in the kitchen. My jsme se dívali v kuchyni na televizi. A pak to všechno zhaslo. Počkej, ono to bude všechno zase v pořádku. A kdy myslíte, že to praví? Tak to je telegrafní. Počkejte, kdo jste? Já jsem tady doktor. Co se děje? Váš ošetřovatel byl zabit, nějaký chovanci ho zavraždili.